Dobrý den, přátelé. Zdravím vás z pražských stodůlek, kde pro vás s naším týmem máme novinku v nabídce. Opravdu velmi pěkný byt 3 plus KK po kompletní rekonstrukci. A jaké jsou jeho největší přednosti? Byt prošel celkovou a velmi kvalitně provedenou rekonstrukcí. Jsou zde nové rozvody elektřiny, vody, odpadů. Samozřejmě nové bytové jádro s koupelnou, toaletou a také elegantně řešený denní prostor obývacího pokoje a kuchyně. Oblíbená dispozice 3 plus KK je ideální pro rodinné bydlení a celkový komfort je ještě maximalizován loďí a sklepní kojí, které jsou také součástí nemovitosti. Z 11. patra máte krásný výhled a jste dostatečně vysoko nad denním ruchem pražských ulic. Okolí nabízí naprosto vše, co k životu potřebujete. V dosahu 200 metrů od bytu najdete 4 školky, 2 základní školy, dům dětí a mládeže, nákupní možnosti a stanici metra Luka. To znamená, že od okamžiku, kdy si nazujete ve vaší předsíní boty a vydáte se na cestu, můžete být tak za 16 minut na andělu. To není špatné, vidíte? Pokud se vám video prohlídka líbila a tento byt splňuje to, co hledáte, zavolejte nám pro více informací, domluvte si konkrétní termín prohlídky a já se na vás budu moc těšit. Mějte se hezky.